Excelentní průchod základní části hokejové extraligy, získání prezidentského poháru a historicky poprvé první příčka v základní části hokejové extraligy. Hradečtí hokejisté připravují v letošní sezóně fanouškům doslova parádní hokejové zážitky. Teď je ale před nimi nejdůležitější část sezóny – čtvrtfinále play-off hokejové extraligy. V sobotu se Hradec Králové utká doma s Mladou Boleslaví. Atmosféra v kabině je podle generálního manažera dobrá. Atmosféra si myslím, že je dobrá, ty hráči jsou relativně zdraví, teďka jako všude asi jinde, jsem tam občas nějaká chřipka, nějaká potíž, jako mají ostatní týmy, takže na to se nechci vymlouvat. Tvrdě se připravujeme na sobotní utkání první a pevně věříme, že bychom to první kolo měli zvládnout a postoupit dál a pak se uvidí samozřejmě podle soupeře a podle dalších věcí, ale nemáme si na co stěžovat a všichni jsou odhodlaní udělat ten další krok a posunout se zase směrem minimálně do toho semifinále. Dosavadní úspěšný tak hradecký hokejistů extraligou má za sebou soubor několika dobře zvládnutých a načasovaných záležitostí, které celý tým poskládal v úspěch. Když potřebujete udělat úspěch, tak se vám musí sejít strašně moc věcí. Není to jenom o tom, že uděláte dobrý mančaft, protože dobrý mančaft na papíře neznamená úspěch. My jsme měli šťastnou ruku a podařili se nám všechny nákupy, které jsme provedli před sezónou. Druhá věc, myslím, že výrazná je to, že nastoupili trenéři, kteří měli svoji vizi a kteří tvrdě pracovali celou sezónu a to se jim teďka vrátilo v podobě toho prezidentského poháru. Musím také říct, že se nám vyhýbala vážnější zranění, jenom dva hráči byli déle než měsíc na Maroce, což si myslím, že je taky velmi důležitý. A mix těch všech věcí vlastně přispěl k tomu, že jsme ten prezidentský pohár získali. Takže tvrdě jsme pracovali a měli jsme i kus štěstí a to si myslím, že k tomu prostě patří. Playoff startuje a podpora bude ze strany fanouškovské základny nutná. Takže bych chtěl fanoušky určitě pozvat na dobrý hokej, který si myslím, že celý rok předvádíme. A je vyvrcholení a vlastně diváci už můžou bez jakéhokoliv omezení vlastně do haly. Navíc jsme jim zařídili, že si mohou dát občerstvení až přímo na sedačku, takže si myslím, že pro ně děláme maximum. Navíc se bude hrát o strašně hodnotné a velké ceny, což už probělo na našem webu. To jsou bazény, to jsou zájezdy, takže já si osobně myslím, že je hodně důvodu, proč přijít na utkání a na playoff a tímto bych je všechny velmi rád pozval.